Přijdu jak v podcastu úplně. Klapka. Co by si přála vědět o Reddbitu, kdyby sem šla znovu na pohovor? To jo, asi by to bylo to, že to jsou fajn lidi, protože to byla asi věc, který jsem se docela bála a asi jsem se jí bát úplně nemusela. Jaký tady jsou vlastně lidi? Taky tady jsou dobrý lidi. Přál bych si vědět, že ten tým tady je přesně takovej, jaký se prezentuje na tom webu. Co tě ráno fakt nakopne, že se těšíš do práce? Kromě naší skvělé kávy. Ten smysl. V pondělí nic. Jaké jedno slovo tě napadne, když si vybavíš Reddbit a proč? Tým, protože je to super tým. Jaký moment nebo zážitek ti připomněl, že jsi tu na správném místě? Ten pocit vlastně při tom nastupování tak jako byl dobrý, prostě cítila jsem se dobře, takže jsem věděla, že jsem jako na správném místě. Teď si představ, že Reddbit je film. Jaký by to byl žánr a jakou roli bys v něm hrála? Tak, ve většině filmech se končí v posteli. Já bych tou postelí začala. Tvůj kamarád popsal tvojí práci. By uměli docela dobře popsat Reddbit, protože jim o tom vyprávím. Si myslím, že jako firmu by nás popsali, že jsme fajn kolektiv a že sem ty lidi rádi chodí. Pro koho Reddbit prostě není? Reddbit rozhodně není pro kafíčkové typy. Přijímání tady je v celku přísný na to, aby jsme si sedli jak týmově, právě proto jsem zmiňoval tolik ten tým, ale zároveň, aby ten člověk fakt uměl jako vzít za práci. Že si tady jako své místo najde každý, kdo chce pracovat, koho baví se nějakým způsobem posouvat. Co by ti chybělo, kdybys odcházela? Myšlenka na to, že bych odsud nebo odešla, nebo že by tohle nebylo, je pro mě strašně bolestná. Co bys chtěla, aby tvůj budoucí kolega věděl, než jsem nastoupil? Že se nemusí bát, že se na něj těšíme. Že to je fajn parta lidí a že se nemusí něčeho bát. Když budeš dobrý, tak se o tebe postaráme.